Teď. Za 7 horami a 7 řekami žila jedna beruška. Ne, to je ta jiná pohádka. Aha, takhle teda zahrajeme tuhle. Ta se jmenuje KB. Jako komerční pojišťovna? Ne, jako Karkulka versus Prasátko. Vídej. Jo, Karkulka vychází z vězení po osekání trestu za krádež jídla. Doufám, že se sem brzo vrátíš. Tím nepočítej. Jdu hledat prezidentku, mládí mi ukradla gumičku a já ji chci zpět. Mezitím, co Karkulka hledá prezidentku, agenti James a Bond ji sledují. Protože si myslí, že plánuje něco nekalého. Je tu někdo? Žádná odezva. Proto Karkulka pokračuje dál. Po chvíli se otočí a uvidí prase. Co ode mě chcete? Prase pro zachování svého utajenství si vymyslí výmluvu. Já ještě oslinto.